kdyby byl Foxy Phone Guy ve FNAF 2 noc číslo 3. Normálně jsem strávil celý den v Parts & Services na vymýšlení plánu. A vymysleli jsme úplně geniální ďábelský plán, jak tě dostat. A teď nám to už konečně musí vyjít. Protože jsme spojili síly s Toy animatronikama, kteří nám pomůžou tě dostat. Teďka už si můžeš kopat svůj vlastní hrob. Tak doufám, že se brzo uvidíme. No tak jo, pojď na fight, ty kachno jedna pitoma. Hádej, co teďka? Normálně jsem celý den strávil tím, že jsem byl v té, vole, kurva, nevím...